rytmusáku. Héčko! Volal si po telefonu a říkal, že přijde ten za... A ne, Rom, nejsem. Cože? Jakože ve třech to bude. To jsi neměl ještě, ne? Čau, Loši! Ty piču, kde mám hodinky? Seru spát, jo. Čau, rytmusáku. Znáte. Serus, pane Vrbovský? Začneme, nebo? Už jde, nebo? Kdo? Dorazí, nebo? Kdo má ještě přijde? Pan Vrbovský. On s náma? No se mnou, natáčí rozhovor. Jakože ve třech to bude. To jsi neměl ještě, ne? Já jenom přemýšlím, jak pozdravím, aby to bylo jako... No, tak můžeme začít, ne? To už měl tady bejt. Prosím tě, můžeš sem na chvilku jenom? Prosím vás, já mám čas jenom hodinu, jo? Tak jestli bychom začali. Jestli můžeme začít už. Vždyť jsi říkal, že to je nějaký známý c***. A já znám jenom jedno, jakoby c***. A to je rytmus. Vždyť jsi říkal, že to je nejznámější c***. Jakoby já neznám jakoby jiný c***. Tady jakoby v Česku a na Slovensku než rytmus. Jako já vůbec nevím, kdo to je. Jako Češi nemají rádi c***. Jako to nemůže být tolik známých c***. Nebo jo? A ty c***, nás mají rádi, nebo? Teď mojím práci nekrademe, ne? Ne. Jako kdo to teda je? Ale ty nesmíš říkat c***. A proč ty jsi mi volal a říkal, že zavoláš nějakého známého c***? Ne, já to neříkal. Volal jsi po telefonu a říkal, že přijde ten... To nemusíš říct. A jak? Rom. Rom? Rom. Rom. Ale a jako oni nás mají rádi, ne? Nebo... A jako, jak to je s těma Čechama? Oni nemají rádi c***, a nás mají rádi. A nebo teď, jakože nás nemají rádi, ale mají rádi c***. A c***, na nás taky mají rádi, ne? Teď jim práce ne... Ale přestaň říkat. Práce nekrademe, ne? Tak to dotočíme nějak, no. Jo. Ale to už nepotřebuju tu c***ku mikino, ne? To ne. Jsem si připravoval, no. Já se tam jenom trošku dám pudr, jo? Dej si. Jestli tobě to nevadí. Jestli to pomůže. Já už mám z televize, víš? Já mám... Tak jsi takový trošku opalenější. Jsem, já jezdím na dovolenou taky. Já mám ještě pudr z televize, já mám důležitější věci na práci, víš, než být tady s tobou. Musím dám port. Ty vole. Já jsem věděl, že tu nemám chodit. Lidi teď začali konečně po 10 letech, co to dělám, vnímat, že jsem vtipnej, mají mě rádi, myslí, že jsem pohodový týpek a potom jdu tady, vole, kde to lidi nechápou, co mě sledujou. Mně stačí udělat jedna chyba, teď jak mi ta kariéra roste a jsem v prdeli. Tak já myslím, že... A vybru si tebe jako tu chybu. Super. Já myslím, že s náma jakoby tu chybu neuděláš. Už jsem ji udělal, už jsem tady, vole. Ne, mě jde o to, že konečně lidi si myslí, že jsem v pohodě týpek, mají mě rádi a teď nechci prostě dělat něco, čím si to, tu cestu nahoru, tu kariéru zničím. Důležitý je jenom, aby se pochopil, že ten podcast má být pravdivý, jo, jenom se uvolnit, jo, žádný nějaký povrchní věci, jo, opravdu tady pojedeme, lidi to poznají, jo, lidi já poznávají. Já chci, aby lidi znají taky, jaký jsem. Tak, já chci, aby ses tady opravdu ukázal. Takže v roli prostě, ten srandovní Dominik, ať, naopak, ať jde pryč, ať je tady. Ale já nechci, aby mě lidi znají jako osobně.
ať jde ten pravý Dominik. Ty vole, dobře. Rád tě poznávám. Tebe tak, těžké ještě jedno to plácnu ti. Začal. Máš taky dobrý, to z čeho? No, nějaký šmuk. Nějaký peří. Jste se bavili, že to nemáš říkat takhle. Máš říkat Rom. A ne, Rom nejsem. Každý si to myslí, furt mi to říkají, nejsem Rom. Já jsem Ital. Já mám italský předky, jsem na to pyšnej. A z jaký strany? Z babičiny strany. Ona měla, jsem si i dělal ty testy DNA, jak se tam posílá vzorek, tak mi říkali, že to jde až směrem na jih Itálie, Sicílii a tak. Jaký měla příjmení babička? Hečková. Hečko! Hečko! Parli italiano, Rom? Rozumím Řím. Nebyl. Babička byla. Můj dlouholetý kamarád, možná říct, už rodina, jo, kolik jsme toho zažili, poznali jsme se už dávno, je to jsme se viděli Dominik před... Vršanský. Čau, Domčo, čau. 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 Jsme se před týdnem viděli poprvé. Můžeš nám popsat, prosím tě, nějak svoji cestu, jo, jak se dostal do výsluní, influencerství, ale prosím nějak to zkrát, jo? Máme na to celý večer. Já jsem k tomu influencerství a točení videí vlastně směřoval celý život. Vlastně to začalo tou dobrou stravou, kterou mi rodiče dávali, protože když jsem dospíval, vznikla firma Mixit, kde teď mám kód Dominik15 a právě tam získáte nejenom na mysli a na zlevněné produkty tuto slevu, ale Dominik, vlastně i na novinky. Dominik, můžeš nám prosím tě popsat nějak, teď jak jsi známý, romský influencer. Uh-huh. Neříkej romský, furt říkám, že jsem Ital. Teď jsi říkal, že mám říkat ale Rom můžu. Neříkej mi tak prostě. Já si myslím, že bys měl jakoby říct, jo, jako pan Rom, jakoby co? No, mně je to jedno, Vitali, protože... říkal, že ne Rom, teď říkaj zase, že Rom ne. Protože mi to nevadí, já nejsem ani jedno, tak mi to nevadí. Mám předky v Římě, Roma. Okay, můžeš prostě jenom popsat, prostě zase, jakoby, jo, ten den svůj, jakoby, co teď vůbec dělat. Hele, lidi na to mají koukat a mají jich to bavit. Mm-hmm. Rozumíš? Děláme tady spolu show. Jo, hlavně to má být, jo, prostě přirozený. No, ty rozhovory nemají žádný čísla. Já to úplně jedno, jo, ale prostě ať to lidi trošičku baví, jo, tak prostě začneme, jo, si trošku probereme tvůj den, jakoby co děláš, co jíš, jo, jakoby co je v práci novýho, jo, co je v práci novýho. Tak já jsem teď skončil v rádiu. Dominiku. V pohodě, Vladko. Já jsem skončil v rádiu, abych se naplno věnoval influencerství. Takže ten že den teď jsi na pracáku nebo? Nejsem, protože ten den mám tak nabitý, abych tam ani nedošel. Já vstanu 6 ráno a vyrazím, protože to je čas, kdy otvírají DM prodejny u nás v Malešicích. Mají tam výborný sortiment jak pro muže, tak pro ženy, ale také děti. A i na mých sítích naleznete kód Dominik. Takže jsi skončil v rádiu a co jsi začal teda dělat? Začal jsem dělat naplno ten influencing a věnovat se samozřejmě rodině a synovi. Díky rádiu jsem na ně neměl čas a teď jsme konečně spolu. Baví tě to? Jako rodina? Moje? Tvoje. Nejseš můj typ, Dominiko, já se moc omlouvám. Tak to takový... zpátky k té rodině. Jak se má... tvůj syn? Já ho vlastně vidím jenom na tom natáčení. Já ho vyzvedám z děcáku vždycky na natáčení a natočíme nějakou spolupráci, pak ho zase pošlu na týden. Do systému, jak se říká. Mm-hmm. A proč jsem špatný třeba... rodič? Nevím, ale čísla má.
Já myslím, že každý má jakoby, tu výchovu úplně jinou, takže to je... Nikdo tě nebude tady soudit. Jo? Tak nám tady vlastně vyrůstá první generace dětí, která vyrůstá na Instagramu. Vidíme, jsou jako miminka a nosí značkové plenky Pampers, které jsou neprodyšné, nepromokavé a můžou být v každé domácnosti do pár minut, protože jsou na všech pobočkách, na všech drogériích, včetně lékáren. A se slevovým kódem, který nahlásíte buď na webovkách, nebo v lékárně, získáte slevu 15%. Dominiku, já bych chtěl s tebou probrat, jo, protože přijdeš mi jako člověk zodpovědný, jako člověk od rodiny, i našim mladším divákům, jo, protože nás sledují většinou prostě ty děti od 8 do 12 let, že ten influence svět je strašně povrchní. Jo? A samozřejmě nejenom ty děti, že opravdu ten starší publikum, jo, ty opravdu ty staré ženy po 30 jsou strašně náchylní a věří. Jo, jakoby víš, jakoby a já bych chtěl i těm lidem trošku vysvětlit, jo, že ten influencer ne vždycky může být pravda. Já přesně vím, o čem mluvíš. Jak sází ty spolupráce někteří influenceři jednu za druhou. Je mi úplně jedno, s kým navážu spolupráci. Tu značku si ani nějak neprověří. A opravdu... Třeba ty, že jo, ty děláš nějaký průzkum? Já si dělám takhle. Ani ne ten průzkum. Já to mám většinou na podání ruky. Mně se nějaký produkt líbí, jdu kolem regálu, potom náhodou se potkám s nějakým člověkem z té firmy, jo. Řeknu je, třeba tady banánky v bílé, které jsou novinkou, se mi moc líbí. A my se pobavíme s těmi zaměstnanci a v té hierarchii se to dostane až k vedení a oni potom mi zavolí, že mám ten Instagram, tak jestli bych něco nenatočil, je to vlastně na přátelské bázi vždycky, protože mi to třeba chutná, používám to. Tak... Prostě ty produkty, jakoby děláš reklamu jenom na produkty, kterým jakoby nějakým způsobem s nějakýma souzníš. Ano, musí to se mnou rezonovat. A máš nějaký nápad nebo nějakou radu třeba pro ty třeba staré ženy, jak poznat, že třeba ten influencer jakoby kecá, jo, nebo není poctivej? No, že třeba kouká a jo. Jo, přesně vím, takový ty red flag, jak se říká. Red flag, ano. Red flag u influencerů. Tak takhle, určitě na mém profilu, já můžu mluvit za sebe, ne na ostatní influencery, ani nechci házet špínu, jo. Na mém profilu můžete najít jenom ty produkty, které vám i vašemu miminku prospějí. A zvláště, když budete používat můj kód, je to vlastně razítko, jo, jako má Česká republika určitý certifikáty, potvrzení o kvalitě. Můj profil, vidíte, že tam mám takovýto modrý kolečko, je taky certifikován, takže co já doporučuji, to prospěje. Děkuji moc, Dominiku. A zeptám se, změnil se nějak tvůj život? Jak se stal teď, jakoby, víš, nějaký trošku známější život? Pořád jsem ten prima kluk. Já myslím, že mě to nezměnilo. Že jsem nohama na zemi, ale zároveň si uvědomuju, že ta desetiletá práce stačila udělat dříve na Instagramu. No, že kdybych začal točit před těmi 10 lety, tak jsem si mohl odbít ty moderovačky, služkováků, maturitáků a tak. A máš hodně jako nějakých známých třeba mezi nějakýma celebritama? To je na tom nejzajímavější, že i když se stýkám s takovými hvězdami, jako Eva Farná, Mirá, jo, teď to prostě si tykáme se všema. Leoš Mareš, tak když tyhle osobnosti máš znáš... Máš třeba i, nevím, telefonní číslo nebo něco? Jako, že fakt jste... Říkám, že se známe, tak co myslíš? Fakt, jako chceš, abych Lešovi zavolal, nebo co? Jako teď přímo pro naše show? Kolik je hodin? Jestli zase někde nešičí, paří. Dominiku. Ukaž. Tohle číslo zvoní. Existuje. Zkontrolujte zadané číslo a zkuste... Čau, Leoši! Nazdar. Zase někde paří? No jasné, jasné. Nezapomeň, zítra vstáváš? Jo, já už nemusím, já už nevysílám rád. Čau, teď tady natáčíme, ty tež natáčíš. A přerušili jste natáčení, talent točí. A ty to přerušil. Nechceš, jo. No, tak už musí, ale. Tak sorry. Jo, měj se, čau, jenom jsem chtěl pozdravit. A všichni si se mnou tykají, všichni mi rádi vidí a to je to umění nezměnit se v takové situaci. Bylo to neuvěřitelný. To je, za mě seš příklad té cesty na vrchol. Jsem rád, že jsem inspirací, ale... Prostě mladý Ital z Prahy. Z Orlové. Orlové? Orlová, to je město. Podle Orla. Myslím. Dobrý.
mladý Ital z Prahy a najednou prostě tady sedíme a voláme Leošovi. Je to... Jo, je to hustý. Já doufám, že jsem inspirací třeba pro nějaký začínající tvůrce a že jsem takovým důkazem, jde to. Takže dá se říct, že v dnešní době člověk, který ho zná, já nevím, každý, jo, že Dominik, Dominik prostě tvrdí, že Vršanský, že na Instagramu můžou zpět každý? Je to tak, vlastně stačí vám v dnešní době, s dnešními možnostmi, jenom telefon. A nemusí to být iPhone, já mám iPhone, protože chci, ať jsou ty videa hezky, ale začít. Můžete s čímkoliv, i s levnějším telefonem, jako například novinka od Xiaomi, která je za pouhých 5000 korun a s mým kódem Dominik15 můžete mít v sadě i fotokit. Stát se fotografem a natáčet videa. Říkám. Myslíš, ještě by něco k tomu člověk potřeboval? Tak samozřejmě potřebujete mít tah na branku, potřebujete být odvážný, potřebujete mít hodně nápadů, být talentovaný, co si budem povídat, o Instagramu je to taky o zevnějšku, takže musíte být hezcí. Ale jak říkám, stačí vám jenom Xiaomi nebo telefon za pár tisíc korun. A uspějete na Instagramu. Já myslím, že v dnešní době opravdu taková ta motivace, jo, pro ty mladí lidi chybí a jsem rád, že ty Češi mají prostě vzor. Doufám, že jsem. Chtěl bych ukázat na Instagramu i větší šířku své osobnosti. Opravdu od chvíle, co vstávám, až do chvíle, co jdu spát. Abych se stal motivací pro mladé lidi, zejména v tom životním stylu. A můžeš nám tak zase jako trošičku jenom popsat, jo? Prostě život známýho Dominika Vršanského. Pohodě, Vladko. Já vstávám kolem 6. hodiny. To se nemění, ať vysílám nebo nevstávám v rádiu, ale proč? Protože se těším na skvělou vyváženou snídaně od Mixit. Pokud si namícháte jejich ovesnou kaši, dejme tomu třeba s mandlovým mlíkem, nebo s jejich ovesným, které mají právě v nabídce, a ještě si hřejete na prsou kód Dominik, abyste ho nezapomněli, máte prosím tě dál, jo? Jakoby. Jdeme se synem do školy. A potom se na sebe celou dobu těšíme. Takhle, záleží, jestli mám pracovní den nebo ne. Když nemám pracovní den, tak si doma lehnu. Přiznám se, že taky odpočívám a pustím si ideálně Disney Plus, protože na Disney Plus teď platí speciální akce na 3 měsíce za 99 korun. Potom jdu pro Alexe a pokud odpočívám u Disney tak moc, tak většinou nestihnu vařit oběd a vezmu ho do KFCčka. Tam je Twister s hranolkama taky za 99 korun a nemusíte ani říkat můj kódík, stačí tam přijít. Dominiku, no. Jenom teď tak trošku mimo kamery, jo. Já mám pocit, že se tady snažíš jakoby dělat nějaký reklamy. Jak jako reklamy? No tak jak mluvíš, jo, že prostě... Tak se ptal na můj den, nevidím problém. Jako mám ne, ale víš, mám... jakože, nevím, je tam takový, přijde mi, jo, jako nechci tě urazit, jo, v žádném případě, ale přijde mi, že tak trošku, jakože tam, trošku, jakože cpeš těm lidem tu reklamu, jo, my jako, my třeba nemáme žádné reklamy. A chtěli víš? Byste? Ne, Dominiku, my bychom nechtěli, jo, ale chtěli bychom, aby ty lidi u nás, jakoby opravdu, prostě zažili to true a žádný reklamy, víš? A mně přijde, že ten celý náš rozhovor se furt točí kolem toho, jo? Jako nějaký já kubíky, jsem tak... upřímný k divákům, jak svým, tak tvým, kterých si taky vážím a tak bych v žádném případě. Já jsem jasně řekl, že spolupráce u mě fungují na podání ruky. Takže ať už děláš klobouky, ať už děláš nějaký brašny, tak v žádném případě bych tady nedělal reklamu nějaký konkurenci třeba. Dominiko, a jako, myslíš, jako i pro nás jako bys mohl nějakou reklamu, kdyby to byla třeba nějaká částka, třeba peněz zaplacena? No, konečně je to zajímavé, já jsem rád, že se o tom bavíme. Já jsem říkal... Co kolem, nevím, tisíce? Euro. To máš tak storičku jedno. Ne, tisíc korun, Dominiko. 1000 korun a ty bys chtěl spolupráci se mnou. No když ne, tak ne. Jako můžu ti za 1000 korun olajkovat příspěvek třeba? Ne, když nechceš, jo. Já jsem jenom zkusil, protože mě přišlo trošičku, že jsi takový trošku jakoby prodejní, jo. Já vždycky musím souznít s tím produktem. Já jsem říkal, že dělám spolupráce na podání ruky a proto, když si podáme ruku, tak ti podám propisku
A můžeme se domluvit na nějaký spolupráci. Tady máš klasický balíček za 100 litrů, ne za tisícku, to se trošku přestřel. Za 100 litrů klasika, jedno reelsko, 3 storíčka, potom tady mám dvojitý balíček, to jsou 2 reelska a sada stories tam to nepočítám. Kámoši, ne? Ne, my máme budget 1000, jo, ale jako, když ne, tak ne. Nevadí. Jo. Prosím tě, Dominiku, nevím, no jako, nevím, na něco se třeba chystáš, jo, nějaký třeba plány, jakoby nějaký, nevím, pozdravit někoho chceš, jako využij toho prostoru, no. Spoustu akcí chystám slevových. No, příští měsíc tam mám Sasku, před Vánocema je to vždycky nabitý, v lednu tam ještě dojíždím nějaký KFCčko, ale vy ještě v březnu budete prodávat. No, jako by bude to tu otevřený. Jako něco jo, no, jako něco se tam prodávat bude. Jakože tam mám volno, tak mě napadlo, vlastně jak tady sedím a říkal jsem ti o tom propojení se značkou, jsem to najednou začal cítit. Jak ten březen, vlastně taková umetená cesta, jak tam žádná spolupráce není a teď se rozhlížím a úplně mi to docvaklo, znáš to? Jak se přibližuje ty diody k sobě a teď najednou, wow, nápad, zajiskří to. A teď se tady najednou cítím skvěle, 1000 si říkal. Takže jakoby už tam trošku cítíš, jo, to souznění. No cítím tam tu 1000. Nemyslím souznění. No, to hlavně, protože já jsem tady vešel a cítil jsem tu energii hned. To je šílený, že já jsem tady mezi těmi kousky objevil spoustu věcí, co mám doma. Fakt jo? Tak já chodím v klobouku, jako vidět mi bez klobouku. To je pravda. To je nemožný skoro. Já a klobouk, to patří k sobě. No. Pravda. Ne, ne, počkej, ten materiál. Já mám stejný klobouk doma. To je bekovka, Dominiku. Bekovka. No, tě mám 1000. Já to na zimu dávám do těch vakovacích pytlů, protože to se nekrčí. Pánové a dámy, klidně, to se vůbec nekrčí, ten materiál. Je to skvělý. No. No, padne. Ty, a já si říkal, jak byla u dveří, jak jsem vešel, takže je mi povědomá. A já jsem normálně tady s tím celý Egypt obešel. Teda jsme byli na rezortu, takže jsem obcházel rezort, ale ten materiál je mi povědomý, kvalitní. A taky se tam vleze hodně věcí, ono se to nezdá, ale wow. Vlastně takhle mě vidíš na ulici běžně. Ono to ke mně sedí. I na Instagramu, to je další rada, je důležitý mít svůj styl. A vlastně tohle je cestovní taška. Ona, jak je to pravá kůže, tak s tím můžete kamkoliv, jakýkoliv teploty, vydrží to všechno. A vždycky značky zapomínám, ale tady to mám jasný. Valdo, to jsou prostě nejlepší tašky. Valmio, na... Dominiku. Na Valmi? Valmio. Valmio taška a Carlos Badhead, klobouky, co miluješ. Jo. No, já ty značky si nepamatuju, ale zároveň já mám takhle to vyskládaný. Ale jsme rádi, že konečně tady máme vlastně člověka poctivýho, čestnýho. Já jsem si přál, abych tady působil mile hlavně na ty lidi, aby, jak si na začátku říkal, poznali toho skutečného Dominika a to se nám snad podařilo zlepšit ten můj mediální obraz, když ta kariéra roste, tak aby jsem na ty lidi působil neustále mile, aby mě měli rádi zkrátka. Já myslím, že teď tě lidi budou milovat. Já myslím taky. Jo. Takže litr a tohle? Ano, Dominiku. Díky. Můžu si to rovnou vzít? Ale bez tí 1000. Cože? Bez tí 1000 a jsme vyrovnaný, Dominiku. Okay. Měli jsme tady pana... Dominik Vladko. Pana Dominika Vršanskýho. Děkuji vám moc za zhlédnutí a... No, uvidíme se v dalších Valmio. V dalších dílech. Poctivý influencer, no. Aby nás bylo víc na tom Instagramu. Já myslím, že z Instagramu se hodně vytratila slušnost. Nějaký upřímný jednání a autenticita. To je tak, to je to, co chybí. To je to, co chybí. Hmm? Ale pokud nechcete, aby vám něco chybělo o, dejme tomu, pátečních večerech, Dominik 15. To je kód na Alby a já se dívám na tady to místo. Taková deskovka by se tam klidně vlezla. Do tašky Volkswagen, jak říkám, s těmi taškami a klobouky mě vidíte na ulici běžně. Klobouku s brašnou. Tak, přesně takhle jsme tě vlastně i poznali. Děkuju ti moc a příště zase si můžeš někdy zastavit. A se budu mít zase jako nový
co říct. Něco o sobě, no. Bylo to skvělé, já myslím, že to diváky to zajímalo. A trošku se dozvědět, že jo. Co jo, to je ten to influencing. Hlavně. Tak je to spoustu hlavně. Lidí, že jo, to je nový slovo. Influence, jako nikdo neví, že jo, co to znamená doopravdy. No jako překlad je mít vliv, ale já vlastně mám vliv jenom na jejich náladu. Mně jde jenom o to ty lidi bavit, proto to dělám. Je to vidět. Tak ahoj, no, děkuji. Čau. Díky za tašku. A to lidi o to dá. To pošli na fakturu, jo. Já to věděl. Se domluvíme. Děkuji moc. Folcák. Už odešel? Ty piču, kde mám hodinky? Počkej.